Všechno nejlepší farmera mou 12. narozeniny. Vítám vás u tohohle slavnostního videa. Farma slaví 12. narozeniny a jelikož je akce ještě 85 hodin, takže mi dalo dost zabrat vyrobit nějak jako 100 dortů. Jako protože už je to zoufalý, je potřebuji nějaký hnojiva, aby jsme se užili ty farma narozeniny. Takže jsem si říkal, že se do toho pustím. Hlavně jsem tady obětoval asi 5 polí, protože radili na fóru. A jako ta doba růstu je prostě katastrofická na těch komfortních polích. Asi. Nebo říkám to blbě, nebo nevím. Takže radši zůstanu u těchhle normálních, protože tohle je prostě na 24 hodin prostě. Sice to má vysoký jako počty jako toho, ale spotřebuje se taky hodně jako hnojiva. Takže, abychom ještě pro objasnění, jsem 31. úroveň v sezóně. A když se podíváme do akce, tak těch bodů tady rozhodně není málo. Rozhodně ne. Za 12 jako splněných máme 570 bodů. Za 20 splněných 1010 a za 50 neužij 2200. Takže opravdu jízda a já mám vyrobených 100, takže předpokládám, že nějakých 106 určitě bude. Mě nebude vyrábět víc, protože ano, přesná stovka, protože nechci zase rozpěstavávat. No, takže jak to funguje? Samozřejmě jako záplaty dáte plusko, samozřejmě myška, kdyby se chovala nějak divně, tak pardon. Takže se můžeme podívat, co ty odměny obnášejí. Takže jahoda má vždycky hvězdičkový mince. Tohle to má to druhý s tou čokoládou, to má baha body, potom to čokoládový, co vidíme tady uprostřed, to má farmářské mince a tohle to má hnojivo, který mě potřebuju. Takže já si myslím, že můžeme začít tímhle. Potom, jo. Jo, tohle dám sem. Akorát to vyšlo. Potom takhle to takhle zahnu. Aby to nějak vypadalo. Takže já to budu dělat radši takhle, protože jako já potřebuju dřevo a ono tady jaksi není. Teď to nejde. Výborně. Takže další 570 mám. Dobré. A jehoda, to se hodí. Na hvězdičkový mince. Takže počkat. Tak to. Takhle to můžu dát takhle. Když to potom moc nevychází. Ajajaj. Já nechci úplně to hnojivávat, to nestojím. Ne, ne, ne. Je tady jahoda. Hele, ale to by se dalo i takhle. Dobré, a teďka tohleto umístíme sem a bude. Ale zase mi to dává tohle. A hezky. Dvoj jahoda. Takže už je 15. 15 mincí, teďka už 19. 1100, což znamená 32. úroveň. Dobré. A tohle jsem trochu nedomyslel, ale mám 15 mincí. Takže máme další jahodu. To je fakt strategický tohle uvažování, ale počkat, možná to ještě přesunu, protože těch bodů na Baharamu už mám 338 000. Dobré, tohle to umístím sem. Tohle to sem. Zaplníme ten plánek prostě. Hezky.
Takže mincí se vrátí opravdu hodně. Proč by taky ne? Protože jako já potřebuju ty mince na otevření jako dalšího toho v parku. O 27. Tady už nemůžu. Výborně. Můžu ještě takhle. O 36 mincí. To se mi líbí, ale teďka už to nemám kam položit. Nevadí. Takže počkat, tohle to dáme sem. Dobrý, tady bude další základ. Dobré. Vypadá to, že s tím letím. No, asi jsem skončil. Sakryš, ale... No, takhle. Tohle mi úplně nehraje do karet, jako, ale... Kdyby jsem si představoval, ale dobré. Potom tady jahoda. A správným směrem mi to tady. Takže jako... Já, že vyplácám jakože hodně. Dvoje jahoda. To se mi velice líbí, kolik mám mincí. 44 a mega nadváha. To tady položím takhle, proč taky ne? Takže... Ono je to obsáhlý tady. Plánek. Dobré. Tak hledám takhle. Mincí bude docela dost. A když myslím docela, tak jako hodně. A teďka tohle mi trochu nenahrává. Protože takhle. A takhle. A je to uzavřený. Ještě takhle. A ještě tady něco zkusím. Vymyslet. Tak asi neskusím. No, neskusím, už je to zaplněný. Takže 31 mincí, 23 těhletěch, bohužel, který jsou mi úplně na nic. Potom mám 1,26 mega nadváha a 47 mincí, což je neuvěřitelné. Takže máme tady další plánek. A já se vůbec nekoukám na to, kolik jsem toho položil, já jsem toho položil už 46. Že teďka už potřebuji 3 a budu mít těch zmiňovaných 2200 a teďka co dává co? Vrtule, hezky, takže žádný hnusný odměny tady nejsou. Takže opět vyhledat svíčku. Dobré, opět nezapomínat na jahody. Dobré, tak teďka už jsem skončil s jahodama asi. Takže tady dá tohle. A 1,27 krejcerů. To je moc dobré, co dává ten neváno. Takže dobré. Tady budu tohle. Tady jahoda. Jako teďka to moc nejde, jako. Počkat, tady musím na tu mandlí. Jako jeden. Takhle. Dobré, takhle. Jako, mně se tohleto líbí, jako. Takže počkat, takhle to dáme. Potom dáme sem tohle. No a tohle se jim zase nelíbí. Takže počkat, další dvoj jahoda. 11. Už mám 60, dobré. Takže já si tady aspoň tady, ať je spokojen. Jedno z jaký strany tu nahmatám. Takže to stejný je.
Tak počkat. Tak a už jsem skončil. Teďka jste to dole možná neviděli, jakoli. Nevadí. Já koukám na to, abych to položil správně. A za mnou je tady dvojhého. A můžu. No, to je vlastně nebezpečné. Já tam nechci dávat tu dvojí jahodu. Teda já tam chci dát tu dvojí jahodu prostě, ale... Kašlu na to. Jeden. Tak takhle a potom tady dvojdortík. Tak počkat. Jahodu už nemůžu. Ale můžu tohle. A potom se můžu položit ještě tohle. Tak. Kolik toho mám? 10 vrtulí jsem nastřádal. Docela dobrý. 33 mincí. Mám 48, takže budu mít nějakých 81. 100 tisíc krejcerů a 14 hvězdiček. Dobré. Jo, 81. A abyste věděli, Piccolo je za 155, takže... Takže proto asi většinou jako ty mince. O, hned takhle na začátek prostě. Hezky. A tohle to bude jako nějaký mizerný plánek, jak vidím. Co dává tohle? Jo, super krmivo. Není tady ještě nějaká svíce? Ne, to je tady jenom ta jedna. To budu muset dát takhle. Nějaký pomeranč tady ještě ke všemu. Jahoda. Takže tedy jahoda. Dáme to takhle. No a teďka tady nemám výslovně vůbec nic. Ještě, že jenom tady mám ty seškrabávací věci. No. Citron je na body zkušenosti. Dobré. A tím brzo skončím, protože tohle. O, super krmivo. By se taky mohlo hodit. No a teďka výslovně, jahoda. Citron. No. Skvělý. Počkat, ale jahoda, ne. Ten citron. Jako mincí 15, to budu taky docela tady, tady bude. Tady je jahoda. Další jahoda. Dokonce dvojí jahoda. Tak, bude tady ještě něco vyměnit. No. Tři super krmiva, takže 20 mincí. 11x super krmivo, 5x mince a 66 tisíc. Což v tomhletom levelu je neuvěřitelné. Protože já, jako když já jsem si zjistil, kolik mi chybí do přestupu do 210, takže na 210 si ještě počkáme, protože milí zlatí, ještě chybí 98 mega. Ze 150. No, takže to bylo docela, cože je tohle? Jo, super hnojivo. Dobré, žádné hrozité odměny. Já to dám takhle. Potom takhle, už jsem skončil. Dobré, jahuda. Potom tohle. Mandly. Takže už mi zbývá jenom 10. Takže tohle položím sem. Tohle položím sem. Hnojba jsem se docela dost zbavil, tak jako... Sakra. Takhle.
Kolik? 19. 23. Výborně. Ou, jahoda. Jahoda. Jedna jahoda. Ale to jsem udělal blbě. Nevadí. Nevadí, nevadí. Baha vody budou přítomnosti jiných. No. Zatím to je rozjeté fakt hodně dobře. Ou. No ale to se mi zrovna nehodí. Nevadí. Tak takhle. Ou, sakra, sakra, sakra. Takhle, 32, super hnojivo. No a teďka už to nemám kam dodat. Takže se váhají. Nevadí. Tak a poslední. Mhm. Takže to jsem si zjistil, že takhle. Ještě se jdu podívat, jestli... Ne, radši ne. To si nechám až tak. Takže, já si myslím, že tohleto herní pole asi můžeme ukončit. Takže... 32krát super kremino, super hnojivo, což je neuvěřitelně jako docela, jako, to je dobré. Potom 8 mincí, 50 tisíc krejcerů a 215 na báha. Takže odměny jsou teda 32krát super. Ježiš, proč pořád chci říkat super krmivo, když je to super hnojivo. 8 hvězdiček, co se není mnoho, 50 tisíc krejcerů a 215 tisíc na baha. Velice dobré, aspoň na můj vkus, že mám 109 mincí. Dobré, co tady za plánky tuhle. Takže chybí mi odehrat už asi jenom takových... Řekl bych tak 139 her. Tam budu mít řádek. No. Takže jako asi ne. A jako ty náklady jsou tady velký. Já jsem si teďka jako asi na pěst... Já tady zůstanu v tomhle tom, ale ne ve chovném domě. Takže... A dost. Takže... Mano se musí napěstovat něco přes 20 tisíc rostliny. Já jsem si napěstoval asi prvních 10 tisíc. A akce končí za 85 hodin, takže zdaleka to nedokončím. Protože všichni ty farmáři používají prostě... Mají nasyslený to hnojivo. A používají prostě ten komfortní pole a jsou prostě už hotoví. A jako mají štěstí na kole štěstí, takže jim padají bonusy a mě. Já jsem si říkal, jo, když mluvíme o těch bednách, já jsem si otevřel tu bednu za tu super dekoraci, za ty party lístky. No, hádejte, kolik jich vyskočilo. No, 176. A já to protočil asi 46 lístků a žádný bonus nepad. Takže, bída. Takže, mám 327 v potažmu. Takže to se mi moc nenavýšilo. Ale, těch hvězdiček je docela dost. 109. Ještě na obměny se podíváme, tady dekorace. A potom bedna se zábavou na sadě, já jsem někdy řekl na skladě, jako při vánočním speciálu asi, nevadí. Potom tady bedna z havětí a potom tady samozřejmě nějaký pomocníky, samozřejmě lístek, ale já prostě chci na tu piccolo bednu. Prostě a tu o bednu s neonama nestojím, protože budu mít i jednu za 6 měsíců. Jako až jdu je ten stonek na 4000 hodin. Tak bojím, co, kolik to je. 3,7, výborně. Takže já se asi přesunu na baha, asi s těma dekoracema, protože
takhle málo dekorací. Mám ještě? Jo, mám. Takhle málo dekorací. Ve výsledku se podívejte. Mi dává docela dost. Mi to vynáší mega a skoro půl. Někdy i víc jako. Takže 2,23. A pokud ještě otevřu nějakou tu bednu. Máme tady z dužínek mám tady ještě bednu stříbra, která je marná. Skoro nic není, ale těch bodů je tam docela dost. Mega 8. 522 tisíc, takže mám 44 mega. Takže dobrý. A potom ještě bedna TBZ otevřu. 90 tisíc, takže nic moc. Mega mi zbývá. Takže já tady otevřu ty nejzajímavější bedny. Takže bedna 2. 1-1. Ježišmarja, to mi to posunulo celý. No, takže tohle předpokládám, že nebude moc, no, dobré. Když jsem tady otevřu ty bedny úplně všechny, protože proč ne? Já si to průběžně otevřu, o dvě mrkovky, to se hodí. No, dobrý, hlavně, že to padá. Já se potom budu muset jako podívat ještě na ty mince. Dobré, že padá hnojbo. Dobré, jeden banán, ale potřebuju jako ještě ten milion, aby tady spadnul. Koukám se na to, to je moc dlouhý to projíždět. Takže bedna s exotickými plody. Americký topol, tomu říkám exotický plod. Dobré. Žádný super krmivo. Bedna s ledovou zábavou. 308 tisíc. Dade báci. 690... Ale počkat, tohle je dobrý číslo. 696 908. To kdyby tam bylo 696 969, to by to bylo. Mně to dopadlo, mám 336 mincí. No to si se zbláznil, mně ještě chybí 14 mincí na odevření jako další plochy, jako tam toho, protože mi tady nezobrazuje poučit. Dobré, už zobrazil. Bude to trochu delší video, ale těch lísků, těch hnojiv se vrací hodně. Pednu ohnivý stezky si necháme, protože ta je taky za dožínky. 231 tisíc. Dobré. Takže další dvě hvězdičky, další dva banány, takže si myslím, že mám už na něco na otevření a počkat. No, body tady nejsou, jsou tady jen farmobody a tohle. Výborně, tak další mrkvovka, výborně, to se hodí. Další dvě hvězdičky. Výborně, takže exotické krmivo. Vednu skrýt, tady si ho otevírat nebudu. By tam mohlo jako dojít jako k malému počtu. Dobré. Bedna se sladkostmi. Dobré, na kolik je kombajn? Ani jedno. Výborně. Já jsem myslel, že bude kombajn. Bedna s nářadím. Samozřejmě. Takže jako nářadí je potřebné. Já kdybych věděl, jako kde je jenom na 495 tisíc. Bedna s romantikou si otevřeme. Dobré, a teďka už na ty bednu ohnivý stezky, protože tady jsou velký, ale velký počty hnojiv. Výborně, 48 mincí, takže si to můžu otevřít. Dalších 60 kusů. Super hnojiva. Výborně. 8x super krmivo další. Taky skvělý. Potom tam máme tuhle. Další dva party lístky. Bedna z ptáky. Jupi, 5 plameňáků.
Ne, mám 45 mega na skladě, jsem si ani nevšim. Tak. A nepletu se. Nejsou tady body. Já ale nevím, co ještě dává Baha body. Maximálně bedna se smaragdy. No tak ne. Dobré. Vyšťourat to maximálně z úkolů, protože, no vlastně, já jsem ty bedny otevřel skoro všechny a teďka omylem nepřekliknout na tu bednu s podivovnými stromy. Protože ve 110 se to, teda ve 210 se to chci otevírat. Já to provážky tam mám krmivo normálně. Bedna, 70 tisíc mi k ničemu nepomůže. Dobré. Jsem chtěl říct Vánočka, neviděl jsem ji tam. Ne. Vánočka nesmí chybět, tady už byla. Dobré. Bedna s vánočními zvířaty. Výborně. Ryby. Zase to trochu zdržu, nevadí. Oh yes. Já jsem chtěl, prostě chtěl jsem ten postup. Obchodník s rybami. Dobré. Chtěl jsem ten postup a po dlouhé době je postup ve videu na Baha. Pokaždé mi to vycházelo mimo video. Mimo. Teďka bych jako se zeptal, kolik tam bylo těch bodů. 1,14. Tak to ne. Bednu se Santa Clausem. Já si zkontroluji dekorací, kterou ale nemám tady. Jestli mi to ještě bude dávat. Ještě 17. 17krát sklezeň, takže si myslím, že fakt ne. A vy jste si přesvědčili, že teďka už mám standardy na Baha, takže 25 mega prostě na každý level, takže si myslím, že asi ten park obětuju a jako dám to sem. I když byste věděli, jak krásně se mi daří s mazlíkama a ještě jich tady pár mám. No jo, ale tyhle ty tam nedám. A jako rozšířit si to kdyby. Ale jako kdyby. Takže já si myslím, pro tentokrát to vynechám a dám trustečnické pobřeží. No, a to je jediný. A sem si můžu dát nějaký dekorace, který ale teďka už nebudu řešit. Takže opět najedu na to si se zbláznil. Až bude ta 210, jako tady taky vidím, že mi nějakým způsobem jako ubyly body, akorát jenom o asi 4 miliony nebo kolik. Já nevím, já jsem tam 98, no to jsou 3. No, nevadí. Takže ale si mě sklidil tohle, což dává tolik 210 tisíc, no. To není tolik, co jsem si myslel. Dobré, tady sklidím ještě kachník. Dobré, takže pořád 95 mega. Takže za těch 95 mega bych jako, já jsem si tam nechával v parku ještě místo na pikolky a kdyby něco, tak tady ty pikolky možná vyberu. Při nejhorším jednu. Ale fakt nevím. Jako já bych chtěl fakt ten hřádek prostě, ale časově to už fakt jako na to nemám. Hlavně mělo se nazbírat něco kolem 14 tisíc košíčků jako na splnění akce a já úplně jakože jsem jich nazbíral asi 1000 nebo 1400 jenom. Já úplně nevím. 14 tisíc by byla blbost, asi 1400. No,
Hlavně tohleto video je delší, jsem si myslel, ale je to narozeninový speciál, takže farmo, opět všechno nejlepší. Budu se na vás těšit u nějakého jiného videa, teda dalšího, dalšího videa, takže ahoj. Všechno nejlepší, farmeramo.